Produkt, postupy, ochrana. Průvodce procesem sterilizace. Dr. Luigi Carloni. Balení nástrojů do sáčků. Při sterilizaci představuje fáze balení do sáčků a následně skladování sáčků krok, který si vyžaduje zvláštní pozornost. V návaznosti na to se musí zubař a asistent, jak přistupují ke sterilizaci, rozhodnout o tomto, chceme jen materiál sterilizovat nebo chceme také, aby si sterilizovaný materiál uchoval sterilitu v průběhu času. Pokud jsme se rozhodli zachovat sterilitu v čase, budeme potřebovat prostředky, které nám to umožní. Jedná se o takzvaný SBS, tedy systémy sterilní bariéry. Sáčky v laminované papírově polymerové folii upravuje norma N868 v bodě 5 a norma N11607 v bodech 1 a 2. Co nám říkají tyto normy? Stanovují, aby sáček umožňoval pronikání páry. Papírová část tedy musí mít pory, jež umožňují, aby pára vstupovala do sáčku. Musí zachovávat sterilitu. Takže jakmile se dosáhne vrcholu postupu, pory se musí uzavřít, aby poté zabránili vstupu mikroorganismů. U každého balení pak musí být přidán chemický ukazatel třídy 1, který udává, zda byl sáček podroben procesu zahrnujícímu teplo, ale neudává, zda bylo dosaženo sterility uvnitř sáčku. Před zabalením materiálu je třeba, aby byl absolutně suchý. Pokud by totiž sáček zvlhnul, už by nefungoval dobře a materiál navíc nesmí zabírat více než 3/4 objemu samotného sáčku. Velkou pozornost věnujte ostrým materiálům, které je třeba chránit gázou a podobně, aby se zabránilo roztržení sáčku. Je zásadní, aby se pak sáčky zatavily svařovacím páskem min o tloušťce 6 mm při teplotě 160–180 stupňů. Pokud se rozhodneme pro sterilizaci materiálu na operačním sále, doporučují se dvojitá balení do sáčků, takže v tomto případě se použije papír na papír a folie na folii. Přitom dbejte na to, aby se první sáček při vkládání do druhého sáčku neohnul v rozích. Došlo by tak k roztržení papíru.